Dnes mám pro vás zase zdarma vzor na pletené dýně pomocí kruhových jehlic. Můžete je plést i na rovných jehlicích, kde budete plést s pátečními řadami a dýni si poté sešijete. Dýně jsou skvělou ozdobou na podzimní období a mohou být také použity jako součást dekorací při oslavách Halloweenu. Tento snadno pochopitelný pletací vzor pro začátečníky je ideální pro ty, kteří s pletením teprve začínají. Je úplně jedno, na jakých jehlicích budete tykev plést, z jaké vlny, prostě použijte zbytky vln, co máte doma. Na kruhové jehlice si naberu 56 ok plus jedno na spojení do kruhu, takže dohromady 57 ok. Rozdělím si takto na dvě jehlice. A nabraná oka si spojím do kruhu. A dále pokračujeme 5 ok hladce. Tři, čtyři, pět a dvě oka obratce. A zase pět ok hladce. A dvě oka obratce. Pět ok hladce. A dvě oka obratce. Pět hladce. A dvě oka obratce. A tak to budeme pokračovat po kruhu do potřebné délky. Pokračuju v pletení po kruhu, pět ok hladce a dvě oka obratce do výšky plus minus 18 cm. Pět hladce, dvě obratce, pět hladce, dvě obratce a pletu po kruhu do výšky plus minus 18 cm. Základ pro vytvoření dýně mám upletený. Opakuje se tady 8 vzorů. A délka je 18 cm. K následující řadě si tykvičku sešijeme. Tady si takto naberu očka a takovým způsobem sešiju a stáhnu hezky dohromady.
stranu. A ještě si to tady z rubové strany zapošiju, abych tam neměla dírku. Tak teď si tyka převrátím. Jako výplň jsem použila polyesterové kuličky, které jsou vhodné jako výplň do polštářů, hraček a dekorací. Tak si tykev naplníme. A sešijeme ji stejným způsobem tady na vrchu. Zase stejným způsobem si tady naberu pleteninu. Stáhnu a zapošiju. A teď v místech, kde jsou pletena obrácená oka, si takto přízi utahujeme, aby se nám vytvořil tvar dýně. Thank you.
stopku si uháčkuju. Udělám si vzdušné oko. A do něj bez nahození vháčkuju 5 sloupků. 3, 4, 5. Teď si oko utáhnu. A budu pokračovat po kruhu. Bez nahazování, jen krátké sloupky. Nebudu žádná očka teď ještě přidávat. Naháčkuju pořád dokola. Tady to. Tento zbytek můžu už ustřihnout. Nic nepřidávám. Háčkuju do té výšky, do jaké budu chtít stopku mít vysokou. Tady se mi už tvaruje takhle stopka.
pokračuju do potřebné výšky. Tak délka stopky by mi stačila. Teď si tady zase musím přidat oka. Nenahazuju. Jenom pletu krátké sloupky. A přidám si tak, že do každého oka upletu dva. A ještě jednou si po kruhu přidám do každého oka dva sloupky. A ještě udělám jednu řadu krátkých sloupků. Teď už nepřidávám. Ukončím si a stopku k dýni takhle přišiju tady.
A teď si ještě vytvořím takové výhonky. Ustřihnu si kousek příze. Vezmu si jakékoliv lepidlo. Přízi si namočím do lepidla. A omotám. Teď si přízi stáhnu a nechám ji proschnout. A po zaschnutí si výhonky už jenom upravím a protáhnu tady skrz stopku. Můžete si je tam i přišít. A ty kef máme hotovou.